Dobrý den, my se jmenujeme divadlo Toy Machine, přijeli jsme k vám z Prahy, sídlíme v Praze na Žižkově a dneska jsme hráli představení, které se jmenuje Rytíři. Díky moc. Vidím krásné loutky. Zajímalo by mě, jestli si je vyrábíte sami, nebo se to dá někde koupit. Jak na ně? Tak koupit se to určitě nedá, ale každý představení my vypravujeme jinýma loutkama, že nás zajímá vlastně to téma, o čem ta pohádka je. A třeba ty rytíře jsme chtěli dělat jako takový klasický loutkářský kočovný, jako Matěj Kopecký skoro, kdyby to vytvořilo. Tak proto to je v tom kukátku vlastně, proto tam jsou ty oponky, jo. Je tam třeba to pohyblivý panoráma a bylo jasné, že se to bude řešit s marionetami. Vlastně, protože oni tenkrát hráli hlavně s marionetama, že jo, jako jo. Takže všechno si to vyrábíme sami, prostě přemýšleli jsme nad tím, jak by to tady teďka mohlo být, tak nás napadly ty plechy, protože to se k těm rytířům hodí to samý takový brnění a tak dále, jako. Takže vlastně ten drak má ten samý materiál, jako taky ten plechový, jakoby, a proto to je originál, takovýho draka už jinde nenajdete. Super, já jsem představení viděla a musím říct, že to je tak půl na půl pro děti, pro dospělí, opravdu super. Představte, co ještě hrajete dál, na co byste nás nalákali, pozvali. Dobře, tak teďka jsme měli premiéru Kocoura v botách, což je opět představení pro děti, ale samozřejmě my vždycky myslíme i na dospělýho diváka. Nepočítáme, že by děti chodili sami do divadla, takže se snažíme, aby se i dospělej bavil. A jinak připravujeme teďka Žila Verna 20 000 mil pod mořem, což je dělaný i pro dospělýho diváka především a pro dospívající děti, pro teenagery. Jinak bych ještě řekl, že vlastně naše divadlo je dost specifický i tím, že třeba vytváříme stínový divadla. Jo. To dělá hrozně málo loutkových divadel tady v České republice a máme třeba Skřítky nebo Tisíc a jednu noc, jo. A je to taková vlastně divadelní technika loutkářská, která mě baví tou iluzivností, jo, a tím, jak to umí být opravdu pohádku, jo. To je pak na hranici takového animovaného filmu, jo, a je to takový opravdu daleko iluzivnější. Třeba než tohle, to je taková pankárna, že jo, prostě všechno vidíte a nítě a někde jakoby noha se prostě přetrhne. To se prostě od toho marionetového stává, kdežto tamto to stínový opravdu, tam ani nevidíte kolikrát toho vodiče, jo, a je to celý takový hezky schovaný, iluzivní. To já mám hrozně rád. No. Tak to třeba děláme. No tak to jste nás každopádně hrozně nalákali. Doufám, že se ještě někdy uvidíme, přeju vám hodně úspěchů pracovních. Děkujeme. Krátě přijedem, děkujeme. Dobře, děkujeme.